Tak je to paráda, přátelé. Počasí nám dneska vyšlo, je o něco lepší než včerejší. Hladina moře, a respektive přílivu a přitoku z moře se dá odhadnout na 4 metry. Hloubky voda je klidná, dneska opoznat ní víc než včera. Motor pravděpodobně nabral druhý dech. Takže dneska jede, tak jak je očekávání. Podle očekávání. Dneska už jedeme o poznatek rychlejíc. Chtělo to vyladit nějaké drobnosti, nějaké malé nedostatky, ale ano, funguje, ne? Je to paráda, přátelé, užívám si to plnými doušky.